Čau lidi, mám tady po dlouhé době další vlog a tenhle vlog vlastně se bude týkat cvičení a posilování. Pro ty, co nevědí, že jsem někdy v minulosti cvičil nebo posiloval, tak bych vám tady teďka hodil asi na pár sekund fotku, která je asi 2 roky stará, což je vlastně z mojí nejlepší formy z posilování. Je to 2 roky stará fotka, 2,5 roku přibližně. Byl to vlastně můj nejlepší režim, kdy jsem vlastně cvičil a kdy jsem posiloval. Byl to asi teoreticky skoro půl rok, kdy jsem dodržoval stravu a kdy jsem měl poctivě pravidelné cvičení. Takže se na to můžete mrknout. Lidi, chtěl bych dneska mluvit vlastně o tom, že se chystám teďka přes léto, že budu zase cvičit. 2 roky jsem teďka asi necvičil, rok a půl nebo 2 roky přibližně a trošku mi prostě, trošku jsem nabral zase břicho, vůbec se mi to nelíbí. Já jsem původně, když jsem cvičil, tak jsem měl hodně, hodně plochý břicho, měl jsem fakt dobře, měl jsem tam dokonce i nějaký svaly prokreslený a neměl jsem tam vůbec žádný špeky teda. A teďka přes rok a půl mi to tam zase trošku naskákalo, takže bych lidi vám chtěl ukázat, že vlastně budu znova cvičit. Tak mám tady aplikaci na mobilu, která je vlastně... Lidi, mám tu apku na mobil, která je přímo spárovaná s mojí váhou. Já ji zkusím pustit. No tak, mi se to nechce pustit. A tady vám to vlastně, vy to máte spárovaný s tou váhou přes Bluetoothko a ta aplikace vám ukazuje různé parametry. Kolik máte tělesného tuku, podkožního tuku, kolik máte svalové hmoty, kolik máte tělesné vody. A ono dokonce jakoby vám to měří různé vnitřní hodnoty. Ona ta váha do vás pošle vlastně slabý elektrický proud, proto musíte být bez ponožek, nejlépe na boso. A tím, jak vám ten projde kelem a pak se do té váhy zase vrátí, tak vám to vypočítá různé hodnoty. Například já tady můžu vidět, že mám skrytou obezitu. Tady mám skrytou obezitu. Lidi, já vám tady dám potom fotku tady těch parametrů. Já vám udělám screen obrazovky. Ono to na té kameře nejde moc vidět. Já vám ukážu, jak to vypadá. Ukazuje mi to skrytou obezitu, mám prostě trošku břicho. Fakt jsem vyloženě teďka nabral nějaký tuky do břicha, protože jsem seděl, hlavně teďka přes Vánoce jsem vůbec necvičil, jedl jsem nějaký cukrový a je to hodně velká špatný. Podkožní tuk mám 20,5% podle aplikace. Tělesný tuk 6%. Hele, kosterní svaly, to jsou jakoby všechny svaly v těle. Do toho se počítají šlachy, svaly, a myslím, že i vnitřnosti, tak si nejsem jistý. 44%. Svalová hmota 55 kg. Z celkové mojí váhy, která je 75 kg. A vodu mám 60%. Kolik je to? 55,9% mám vodu. Podle toho třeba poznáte, jestli dobře pijete, jestli dodržujete pitný režim. Hele, tak dobrý. Lidi, chtěl bych vám vlastně ještě ukázat, co tady všechno mám na cvičení. Tady můžete vidět dlouhou tyč. Mám tam teďka naložených, já nechci kecat. Mám tam nějakých 40 nebo 50 kg naložených. Tady mám, hele, desítkový kolo. Tady mám nějaký cementový kotouče. Pak tady mám nějaký. Já vám ho můžu ukázat. Pak tady mám takový speciální docela drahý kotouče. Tyhle jsou fakt hodně dobrý. 2,5. Tyhle kotouče strašně doporučím, protože s těma dírama, když tam máte ty díry, můžete tam dát ruce. Takže můžete cvičit s těma kotoučema, vlastně aniž byste potřebovali tu dlouhou tyč, na kterou to nakládáte. Pokud máte možnost, máte nějaký peníze navíc, určitě si kupujte ty kotouče s těma dírama, protože můžete je pak vzít takhle do ruky a dělat s těma různé cviky. Tady tyhle třeba díry žádný nemají, ale taky to jsou jedny z těch nejlevnějších. Ale nejlevnější kotouče jsou tyhle.
Ty jsou cementový, to je vyplněný cementem a je to celý z plastu. Pak prostě obyčejný. Ty jsou trošku dražší a dražší, nejdražší jsou asi tady tyhle, s těma dírama. A pak jsou ještě další dražší a ty jsou dokonce ještě pogumovaný. Že když vám to třeba trošku s kým bouchnete, tak je nemlátíte o sebe, že oni mají gumu. Oni jsou ještě pokryty gumou. A ty s těma gumama, ty jsou úplně nejdražší ze všech. Já to tam dal zpátky. Hele lidi, mi se to teď nechce počítat. Mám tady kolik? 10 kilo, nějaký 3 kilo, 2,5 kila. To je kolik? To je tak 15. Tady mám 1,5, to je tak 16. Na druhé straně mám to stejný. Na druhé straně mám to stejný, 16, to je tak 16, 16, to je 32 kilo. A samotná tyč, samotná dlouhá tyč, váží tuším nějakých 7 nebo 8 kilo, já tak nechci kecat. 8 nebo 7, něco takového. Takže mám tam nějaký skoro 40 kilo naložených teďka. Počkat, jak to tam mám? To bylo takhle. Hele, 40 kilo tam mám. Samotná ta tyč je kompletně celá z nerezu. Když si koupíte lidi tyč, tak se nemusíte fakt bát, že by se s tím něco stalo. Ty tyče, oni jsou sice drahý, ale jsou z nerezu, takže ono to ani nerezaví a vydrží vám to strašně dlouho. Je to prostě kus železa, který se nerozbije. Takže sice jsou drahý ty tyče, ale prostě máte je na strašně dlouho. A to zkusím zvednout. Dobře. Sice nezvedám, hele, zkusíme to, jestli to zvednu v jedné ruce, 40 kilo. Dobře. Lidi, pak tady mám ještě tohle. Tohle je taková speciální tyč, která je vlastně na různé cviky. Vy podle toho, jak to chytnete, jestli to chytnete takhle, nebo to chytnete takhle, tak podle toho zabíráte jiný svaly, nebo to můžete chytit i takhle. A to můžu třeba zvedat jednou rukou. Primárně tady tohle je tuším, že tricepsová tyč. Vy to vezmete takhle na obou stranách, dáte si to za hlavu a zvedáte to vlastně za hlavou. Já nevím, kolik tam teďka mám naloženo. Hele, mám tam, to jsou 2,5, to je 5, to je nějakých 6, tady taky 6, to je 12. A samotná tyč má, myslím, taky kolem 7 kilo. Hele, to je tak 20 kilo tady. 20 kilo tady mám naložený. Tady mám větší kotouče, ty geravý. Tyhle geravý kotouče jsou fakt moje nejoblíbenější, protože je prostě můžete vzít do ruky. Ale vezmete je do ruky a můžete s nima cvičit. Tady mám, hele, klasickou nakládací tyč. Vy vlastně, když to koupíte, ona ta nakládací tyč stojí asi 250 korun. Pár lidí mi řeklo, že je to jako hodně peněz za kus železa. Ale musíte si říct, že je to nerez. Je to lidi z nerezu. A máte tam udělaný závit, na který pak vlastně dáváte ten šroub a tady je taková gumová vložka, aby se vám to nepovolovalo. Ono se to stejně chvilkama povoluje. Když s kým cvičíte, ono se to povoluje, musíte to pořád utahovat. Ale není to fakt žádná hrůza. Ale já vám jenom ukážu, jak to vypadá bez toho závaží. Vlastně koupíte, když byste si chtěli koupit tyč na činku, tak koupíte takhle obyčejnou tyč se závitem. A k tomu koupíte dvě ty matice, takhle. Tohle stojí nějakých 250 korun, když to takhle koupíte. Tom si vezmete závaží a musíte si sledovat průměr ty díry, jo? Oni jsou různé tyče. Tohle je, myslím, že tyč o průměru 30 mm. Takže vy si musíte zjistit, nejdřív se rozhodnout, jaký si koupíte tyče. A podle průměru ty tyče si pak musíte lidi kupovat ty kola, jo? Oni jsou různé průměry těch gír, tak si dávejte bacha, abyste si nekoupili
třeba 50 tyč a pak si koupíte 30 kola s tou gírou. Ono vám to tam samozřejmě nepůjde pak nasadit. Ale dáme to zpátky. Hrozně dobře se to drží díky tady vlastně ty drážce. Vždycky na tom místě, kde držíte tu činku, tak máte takovou drážku, že to můžete za to chytit a ono vám to nebude klouzat v ruce. On je to takový zoubkovaný. Ale není to jako by, že by vás to řezal do ruky. Prostě jenom vám to neklouže, když to takhle držíte. Tak, ale tady mám kolik. Samotná ta tyč váží asi 2,5 kila a mám tam ještě nahozený, kolikátky to byly. Já nevidím to číslo. To jsou 1,5 kilky, myslím, ne, 0,5 kilky. Tak to jsou, to je kilo na každé straně. To mám nějaké 4 kilo a kousek. Tady mám potom ještě druhou tyč. A tady mám vlastně naložených tak 12,5 kila. To mám 5-kilový kola a tyč má 2,5, takže 12,5 kila. Legi, jenom bych chtěl vlastně říct, že si plánuju, že si koupím ještě další tyč. Ono vás to vždycky strašně obtěžuje. Když vlastně chcete cvičit jiný cvik a musíte si přeházet i kola. Já hele třeba na některé cviky používám menší váhu, na některý pak používám větší a musíte vždycky šroubovat a předělávat si vlastně ty kola, což je na houby. Nejlepší je prostě sehnat si podle mě minimálně 3 tyče. Mít vlastně dvě takhle, kde budete mít dvě ty nakládací tyče se stejnou váhou, abyste mohli mít do každé ruky jedno, třeba na bicepsy. A pak potřebujete ještě třetí s nějakou jinou váhou, který třeba budete mít na tricepsy nebo na nějaké jiné cviky. Hrozně vám to ušetří čas při tom cvičení. Takže já si budu určitě kupovat minimálně ještě jednu tu tyč za těch 200 pade. Jinak vlastně tady tohle je dlouhá tyč, která má myslím, že 1,5 m. Oni se dají sehnat i střední tyče, který má nějakých 0,5 m. Takže se ještě potom dívejte po těch tyčích, jaká vám vyhovuje. Tohle je vlastně tyč na dalo by se říct, mrtvej tah, myslím. Tak nechci kecat. Já myslím, že tohle není vyloženě tyč na mrtvej tah, tohle je menší. Tahle má, myslím, že 120 centiáků, 1,20 m. Na mrtvej tah máte něco přes 1,5 m nebo kolem 2 m tyč. Ale oni jsou různé délky těch tyčí, takže si určitě, kdybyste chtěli si vybrat nějakou tyč, tak si musíte podívat, jaká délka vám vyhovuje. Třeba tady tohle, jak je dlouhý, tohle vypadá, že má tak 0,5 m. A vy můžete mít i 0,5 m úplně čistě rovnou tyč, že ji vlastně zvedáte dvěma rukama. Lidi, a chtěl bych vlastně říct, že plánuju teďka kupovat novou posilovací lavici. Já teda jednu mám, ale já si budu kupovat ještě druhou. A budu to vlastně rozbalovat. Asi za týden. Za týden to budu rozbalovat. Takže pak budu mít další video, kde budu rozbalovat novou lavici. Hele, já vám tady hodím třeba malou krátkou fotku té lavice, kterou jsem si objednal. Ještě ji nemám doma, ale fakt se na ní těším. Už je to objednaný. A psali mi, že už je to někde na cestě, takže uvidíme, kde mi ta lavice dorazí. Jinak vlastně můj cíl teďka na léto bude, abych prostě zhubnul břicho a abych zase po 2 letech nabral zase nějaký svaly. A uvidíme, jak to půjde. Ještě bych vám teoreticky mohl lidi ukázat, co beru za suplementy. Tady mám vlastně kofeinové tablety. Pokud nechcete dávat nakopávač nebo nemáte energii, můžete si dát kofeinové tablety. Vlastně veškeré nakopávače kofein obsahují. Já jsem si koupil vyloženě tablety i prostě zvlášť.
Já mám tady, jo, tohle mám vlastně zabalený. Moment, já tady mám někde rozbalenou. Já tady mám normálně rozbalenou pixlu kofeinových tablet. Má to vyloženě prostě jedna tableta, má nějakých 200 mg kofeinu, což je, jak kdybyste si dali nějakých 5 čálků kávy. Takže pokud třeba vás nebaví pít kafe, můžete si dát tabletu. A nebo pokud se vám nechce cvičit a jste líní jak prase, tak si můžete dát taky tabletu a budete mít mnohem víc energie. Jediné, co pak beru po cvičení a před cvičením, je vlastně glutamin, což je aminokyselina, která se normálně vyrábí v žaludku, když jíte maso. Vlastně z toho, že vaše kilo tráví maso v žaludku, tak se tam vyrábí bílkovina, aminokyselina, který se říká glutamin. A vy máte možnost si ten glutamin ještě pak doplnit zvlášť. Můžete si ho takhle koupit normálně v pixle. A on je v tom obyčejný prášek, který si rozpustíte ve vodě. Glutamin má hodně velký vliv na regeneraci, že vlastně když hodně cvičíte, tak mnohem rychleji se vám ty svaly zase zregenerujou do pohody a nebudou vás tolik bolet. Funguje to teda ale jenom do určité fáze. Když už máte pak strašně moc přetažené ty svaly, tak už vám to taky nepomůže, že jo? Musíte jakoby rozumět. Tady mám kreatin, což je vlastně látka, která způsobuje zahodnění těla, že vaše kilo a svaly mnohem víc udržují v sobě vodu. Takže ty svaly jsou neustále takový zavodněný, napumpovaný a díky tomu dochází k té rychlejší regeneraci. A cítíte trošku větší tu sílu. Kreatin bych vlastně chtěl říct, že je látka, která se běžně vyskytuje v lidském těle. Není to jakoby nic zakázaného, není to žádná droga. Lidi, já tady mám hrozný bordel. Je to tady padá všechno. Nepadej. A vy vlastně máte možnost si ten kreatin prostě jenom takhle, že si prostě dáte ještě větší dávky, než to vaše tělo má jakoby z ty přírodní formy. Vy si ho prostě přidáte navíc. Spousta nakopávačů kreatin už obsahuje, takže se vždycky podívejte, kolik toho kreatinu má ten váš nakopávač a pak si můžete ještě přidat nějaký další. Ale samozřejmě, lidi, tady tyhle věci, tohle je všechno, tohle jsou věci, které, dalo by se říct, nepotřebujete. Pokud prostě, já nevím, pokud prostě vás to nebaví, vyloženě si myslím, že ten suplement, ty suplementy pro spoustu lidí, co cvičí, je to určitá forma i jistý jakoby přípravy mentální. Vy si to dáte a prostě máte pak pocit, že jste se na to dobře připravili a jdete prostě cvičit. Pokud to samozřejmě zvládnete bez toho, dá se normálně cvičit i bez těch suplementů. Mám fakt vyzkoušený, že třeba nemusíte lidi brát ani protein a můžete se prostě normálně najíst. Dát si normálně prostě po cvičení maso, dát si nějaký bílkoviny, cokoliv. Ten protein taky není úplně, že byste bez něj nemohli cvičit. Ty suplementy jsou lidi prostě jenom taková pomoc. Samozřejmě, pokud už vážíte 100 kg, tak ten protein brát musíte, protože vy byste nezvládli za ten den sníst tolik masa. Od určitý váhy vlastně, od určitý hmotnosti už musíte brát ty proteiny, protože byste museli jinak sníst strašně moc kilo masa. Takže spousta velkých kulturistů, co mají strašně moc váhy, co mají třeba 100 kg, 90 kg nahoru, tak už musí brát prostě protein, protože už by to všechno neujedly, ty bílkoviny. Ale pokud vážíte jako já 75 kg, tak fakt nemusíte cvičit vůbec s tím, že byste brali jakýkoliv suplementy, nebo že byste si dávali po každém cvičení protein. Fakt to lidi není nutný. Já to mám vyzkoušený, že jsem cvičil i bez toho proteinu a normálně jsem nabíral svalovou hmotu. Lidi, ještě vám ukážu nakopávače. Já nevím, kde to mám, hele, já tady mám strašně moc krabic. Hele, tady to nemám, počkej, já to budu mít tady. Ne, tady to taky nemám, kde to mám? Počkej, já tady mám strašně moc věcí. Tady taky ne. Do prčic, kde to mám? Hele, já to mám, počkat, já se podívám. Lampička. Hele, já to mám tady, tady to mám.
Hele, jediný nakopávač, který zatím tak nějak kupuju, protože jsem vlastně chudej, chudej vlastně člověk, nemám moc peněz, tak jeden z nejlevnějších nakopávačů je tady tenhle. Nitrox pump od Prominu. Oni to mají takhle v sáčkách. Mám tady pomeranč, přichuť pomeranče. Nitrox pump. Je to jeden z nejlevnějších nakopávačů. Je to pro lidi, co prostě nemají moc peněz. Tohle bych fakt doporučil každému, kdo nechce moc utrácet za ty nakopávače. Je to jeden z nejlevnějších, ale taky musíte brát potaz, že je to jeden z těch nejslabších. Je to prostě vyloženě jenom takový malý nakopnutí. Pokud byste chtěli něco lepšího, máte hromady peněz, tak si určitě lidi kupte nějaký kvalitnější nakopávač. Třeba si kupte Agres od Extrefitu. Ten je hodně dobrý a hodně používaný. Ale já se podívám, kolik to má toho kreatinu. Tady je to napsaný, kreatin. Jedna dávka má 100 mg. Počkat, to je moc, ne? Ne, dobrý. Jo, jedna dávka má 100 mg. 100 mg, jo, to znamená 1 gram. Já si pletu miligramy s gramama. Vy to asi nevidíte na té kameře, ale já vám to tady budu číst. Hele, kreatin monohydrochlorid je 1000 mg v jedné dávce. To by měla být 1 gram. Takže já si ještě dávám kreatin zvlášť. Já si tam dávám ještě dalších nějakých 5 nebo 10 gramů kreatinu. Myslím, že 5 gramů si tam dávám navíc. Tady pak beta-alanin. Beta-alanin je hlavní součást všech různých nakopávačů, což je látka, která způsobuje takový trošku mravenčení, že vás mravenčí kůže trošku. Ono vám to jakoby roztahuje cévy. Zatímco kofein ty cévy zase zužuje, takže ten kofein funguje, dalo by se říct, proti tomu beta-alaninu. Oni se vzájemně trošku vyrušujou, ale jakoby funguje to. Ten beta-alanin vám roztáhne ty cévy s tím citrulinem. Kolik to má kofeinu? Já to nevidím. Kofein. Já jsem úplně slepej. Jo, kofein. Má to 250 mg kofeinu. Ten prostě způsobí, že budete cítit, že máte hodně energie. Teda pokud nepijete každý den 10 kávíček a nejste proti tomu už imunní. Synefrin, to je vlastně spalovač, který způsobuje, že se budete mnohem víc pokyt a budete mnohem víc spalovat tuky. A pak tady jsou nějaké další vedlejší látky, u kterých vám přímo nebudu říkat, co všechno to dělá. Já si to fakt nepamatuju. Taurin. Taurin, ten se třeba hodně vyskytuje v energetických nápojích. Když si dáte energetiák, máte tam hromadu taurinu. Tady je taky 1000 mg. A tyrosin, ten má, myslím, že taky nějaký vliv na hubnutí. Nebo na spalování tuku. Lidi, tohle jsou moje nakopávače. Hele, půjdem si rovnou jeden dát. Já vám můžu asi ukázat, jakým způsobem vlastně se chystám, když si půjdu zacvičit. Já se dneska chystám právě cvičit, jinak bych to tady lidi nerozbaloval. Já jsem to tady vlastně teďka uklízel trošku. Já jsem měl ty činky zaprášený trošku. Za ten rok, co jsem vůbec necvičil. Hele, dáme si jeden. A k tomu si dáme... Ale já vytáhnu váhu. Hele, mám tady váhu. Jdeme si dát ten nakopávač. 15 gramů nakopávače, to je celá ta dávka. Hele, teďka to vynulujem a dáme si 5 gramů kreatinu. Naberem si 5 gramů, on je tam odměrka, ale já rád používám svoji lžičku. Kolik tam máme? 6 gramů, to jsme trošku přetáhli, dobře. Hele, zase to vynulujem a teďka si dáme 10 gramů glutaminu třeba. 10 gramů. Pořádně to tam nasyp. To je sypačka tohle. Pořádně to nasypem. Dělám si prdel. Jasně, že to nenasypem. Sypání je drahý, na to nemám prachy. Dobře, 10 gramů glutaminu. Vynulujem to, vlastně to můžu vypnout. Tak, koukejte na to, mám to tady. Nakopávač, rozmíchaný s kreatinem a glutaminem.
Glutamin můžete dávat před cvičením nebo i po cvičení. Záleží na vás. Většinou já to dávám všechno před cvičením a po cvičení se pak jdu jenom umýt a jdu se normálně najíst. Hele, je to pěkně žlutý a chutná to jak pomeranč. U toho prominu, tady ty nakopávače, mi fakt hodně chutnají, hlavně kvůli ty chuti. Chtěl bych vlastně říct lidi, těch nakopávačů je strašně moc. Vyberte si nějaký, který vám chutná, protože ono to cvičení samo o sobě někdy dokáže být nepříjemný a bylo by na houby, kdybyste ještě pak do sebe museli strašně na silu do sebe ládovat ten nakopávač. Hele, je to dobrý, já se napiju. Je to dobré. Lidi, tak to by mělo být zatím všechno. Já budu asi za týden budu vydávat další video, kde budu rozbalovat novou lavici na cvičení. Ale kde to bylo? To bylo tady. Tady lampička. Já tady mám hrozně moc krabic. Kdybyste se divili, proč tady mám tolik krabic, tak je to proto, že mám malý byt, já bydlím v garzonce. Tady je fakt, já prostě mám malou místnost. Já mám jeden pokojový byt. Tady není tolik prostoru na to, na ty věci. Hele lidi, já mám slabou baterku na kameře. Takže uvidíme se příště a řekněte mi, aspoň napište mi do komentáře, jestli jste někdy zkoušeli posilovat minulosti nebo prostě v životě, jestli jste zkoušeli cvičit a jaký jsou vaše zkušenosti nebo proč vás to přestalo bavit. Hele, zatím čau.